Takže ahoj, dneska se společně podíváme na druhou relí Králíky. My jsme ze Smolivce vyrazili zhruba po 11. hodině. Měli jsme naplánováno, že po cestě vyzvedeme Jirku Pelikána v Příbrami a že po cestě se někde najíme. Prahu jsme projeli tak nějak úplně v klidu, bez kolon, bylo to všechno v pohodě. Měli jsme naplánováno, že vlastně dojedeme první se ubytovat a potom, že vyrazíme na náměstí do Králíků na slavnostní start, kde jsme měli v plánu točit rozhovory. Ubytování jsme měli v Čenkovicích, zhruba 18 km od servisu, řeknu 17 km od Králíků, takže pecka. Kdyby někdo příště jste schánil ubytování ve okolí Králíků, jsou to Čenkovice a penzion Starý Mlín se jmenuje. Pán je úžasný, místo je to úžasný, prostě v klidu, v pohodě všechno a opravdu se nám tam líbilo. Tak a už je na čase vyrazit na náměstí, začít točit rozhovory a přinášet vám live přenos. Takže kluci ahoj, já vás tady vítám na druhý relí Králíky. Můžete nám trošku popsat, jaká je tady vaše role v letošním roce? V těchto rozhovorech jsme měli premiéru, úplně se nám to nepovedlo, bohužel tam došlo k takový milce, kde se nám nepovedl jeden střih, takže tímto se omlouvám Michalovi Fikejsovi, kde vlastně my jsme měli spolu natočený rozhovor, ale bohužel se nám to na telefonu podařilo prostě přepnout obráceně, takže vlastně rozhovor natočený nemáme, tady to vlastně můžete sami vidět. A omlouvám se všem, kde nám prostě nevyšel zvuk, kde to prostě chraptilo, pracujeme na tom, snažíme se to prostě odstranit do příště, aby prostě se to nestalo. A určitě je na místě se tady omluvit Milanovi Gajdošíkovi. Začali jsme spolu prostě točit rozhovor, ale prostě za ním přijela posádka, která prostě byla nervózní, zašla tam troubit, tak jsem to prostě v rychlosti s Milanem ukončil, tak je určitě na místě tímhle, aby jsem se mu prostě omluvil a určitě to příště napravíme. Potom jsme zajeli do servisu, tam vlastně byla u sjezdovky, byl servis, tam jsme si došli na večeři, zastavili jsme se u Honzy Koudského servisu, u Honzy Sedláka v servisu a pak jsme jeli na penzion, kde s majitelem vlastně už jsme si domluvali i vlastně letní rekreaci, kdy určitě v tomhle penzionu jsme nebyli naposledy a určitě v létě se tam objevíme. Ráno jsme vstali s tím, že pojedeme hned na první RZ-u, a přineseme vám tam nějaký live přenos. A potom jsme měli v plánu vlastně po cíli RZ4, tak bylo seskupení. Možná teď je na místě si trošku vysvětlit, co to seskupení je. Seskupení, dejme tomu, když bude v harmonogramu napsáno, že seskupení je na 40 minut, to znamená, že první posádka tam přijede a v tom seskupení je 40 minut. Na těch předešlých 4 RZ-ách může dojít nějaký nehodě, může dojít přerušení té RZ-y a vlastně tím seskupením se to zase to startovní pole zdrtne jakoby dohromady. Jo? Seskupení od slova seskupit prostě dohromady. Takže to znamená, že první auto seskupení je 40 minut. Když by nabouralo číslo 10 třeba auto, tak bylo to o 10 minut zpoždění, takže všechny ostatní auta od startovního čísla 11, který přijedou do toho seskupení, tak už v tom seskupení nebudou 40 minut, ale jenom 30 minut a vlastně už to bude na sebe navazovat startovní číslo 9, 11 a už to zase bude po sobě jakoby po minutě. Jo, seskupení od slova prostě seskupit, když tam vzniknou nějaký prostě mezery v tom startovním poli, tak aby zase se to seskupilo prostě dohromady a všichni zase startovali po minutě. Dcera Nelinka obíhala statečně všechny posádky, sbírala podpisové karty, vyfotila se tam se svým oblíbencem, s Markem Lacikou, tak zase zářila jak sluníčko. Tady už zase můžete vidět příjezd Honzy Sedláka, kterýmu vlastně na 4. RZ odešly brzdy, takže kompletně 4. RZ jel bez brzd. Klukům naštěstí v servisu, byť s nějakou časovou ztrátou, se to podařilo odstranit a kucí závod mohli dokončit. Honza Koudský zase třeba tady po 4. RZ si stěžoval, že mu vynechává motor, že mu to jede na 3 válce a naštěstí se mu to taky v servisu podařilo odstranit a závod dokončil. My jsme potom měli v plánu přesun na RZ5, kde zase jsme vám přinesli live přenos
a tím už vlastně pro nás Rally Králíky skončili a vyrazili jsme k domovu. Jsem rád, že ohlasy na naše rozhovory a na naše live přenosy jsou víceméně ve 100% prostě kladný a už padají docela i dotazy, jestli se objevíme na Potrlický rally. V tuhle chvíli je to ve hvězdách, ale budeme všechno dělat pro to, aby jsme se tam objevili. Děkuji Jirkovi Pelikánovi, Soně, manželce i dceři Nelince. Mějte se a zase příště. Ahoj.